Před několika měsíci tak jsme s radostí otevřeli infrastrukturu pěstírny. Místa, které slouží k vytvoření, k vypěstování vlastního výzkumného materiálu. Máme sice 2 dny po schválení legislativní změny zákona o psychotropních volných látkách, který od příštího roku bude umožňovat komerční pěstování konopí. Nicméně doposud a i se záměrem toho, jak jsme výzkumné centrum, tak pěstírna i primární cíl je výzkumný. Tak, a co to znamená? Protože o konopí jsme slyšeli ze všech různých stran spoustu informací, mnoho z nás má zkušenosti s pěstováním. Nicméně vypěstovat standardizovaný materiál není úplně jednoduché. Pěstírna, která není nikterak extrémně velká, ale bavíme se v řádech 10 m², tak nám umožňuje vypěstovat standardizovaný materiál, který může být potom použit v dalších fázích výzkumu. Zajišťuje ta možnost pěstování proces vlastně v každý cyklus roku, v jakoukoliv roční dobu, protože ten základní rozdíl od pěstování na poli nebo na zahrádce, tak je v tom, že ty podmínky jsou stále stejné. No a toto si spousta lidí neuvědomuje, protože pokud chceme k výzkumným účelům používat látky, kterým třeba jednou budeme říkat léčivo, tak toto je základní a nezbytný parametr k tomu, abychom tento materiál mohli standardizovaně vypěstovat, tudíž zajistit stále stejné podmínky. Mám na mysli světlo, vlhkost, teplotu, v neposlední řadě výživu. Což jsou ty vnější podmínky, nebo ta vnější část, no a ta druhá, ta neméně důležitá, jelikož jsme nedaleko Mendelova náměstí a místa, kde otec genetiky začal se svými objevy a dal vzniknout základům genetiky, tak musíme zmínit i genetické pozadí, genetickou stabilitu samotného rostlinného materiálu. Mnoho lidí si myslí, že se konopí pěstuje pro léčebné účely ze semene. Tenhle omyl tak bych rád vyvrátil, protože i když získáte certifikované standardizované osivo, tak nikdy nezajistíte to, že ty rostliny z něho vyrostlé, budou stále stejné. K tomu, abychom to zajistili, používáme proces riskování. Je to vlastně klonování a znamená to, že z mateřské rostliny, z jedné jediné matky, jak je označována tato původní rostlina, tak jsou vytvářeny klony, tudíž krátké úsečky rostlinných částí, větví. Kdybychom se měli podívat na nějakou časovou osu, jak vůbec ten proces dlouho probíhá, tak od samotného vzniku řízku, ustřihnutí, nasazení řízku, po sklízeň a po zahájení sušení, tak se bavíme v řádech měsíců, obvykle 3 až 4, a opět to záleží na tom, jaký genetický materiál pěstujeme, jak ten pěstební cyklus je nastavený. Některá ta rostlina má ten proces kratší, některá delší. Nicméně opět tím, že jsme řízení, že ta pěstírna je možná nastavit délku světelného dne, tudíž poměr, jak dlouho rostlině svítíme, jak dlouho má tmu, tak i samozřejmě můžeme i tento cyklus nebo tento životní běh chce urychlit a vlastně rozhodnout o tom, kdy se dostane do té produkční fáze, kdy nám začne kvést, protože naším cílem, naším objektem a zájmem tak je květ samičích rostlin konopí. Ten důvod je jednoduchý, samičí rostliny produkují květenství, ve kterých právě v těchto květenstvích vznikají obsahové látky, sekundární metabolity, které jsou potom z pohledu nejen výzkumu, ale ve finále i toho samotného léčebného procesu ty zajímavé, ty důležité. A není to jenom ten stále promílený a okřídlený tetrahydrokanabinol, THC, ale mnoho dalších. Do skupiny kanabinoidů dneska z mnoha stran zmiňovaný CBD, kanabidiol,
tak můžeme zařadit snad více jak 230 dalších těchto kanabinoidů. No a to už je docela široké spektrum k tomu, co všechno můžeme zkoumat, v jakých kombinacích, v jakých dávkách. THC, CBD a několik dalších, tak je dnes relativně dobře popsáno, nicméně spíš na úrovni buněčné, případně laboratorních pokusů, ale těch samotných klinických studií na zdravých dobrovolnicích, případně pacientech s různými diagnózami, tak je v hledáčku, je to v zájmu, ale pokud se světově podíváme, tak myslím si, že máme téma, které je velmi aktuální a právě z pohledu výzkumu potřebuje další iniciativu a vůbec věnovat se mu důrazněji tomuto tématu. Naskýtá se zde velká škála možností zpracování, protože doposud, leč jsem tady zmínil, že byla i schválena novela zákona o psychotropních volných látkách, tak jediná možná forma léčiva, která je dostupná v lékárnách na lékařský předpis, tak je sušený samičí květ. Si uznáte sami, pokud takovou surovinu rozmíchám i v sebelepším masťovém základu a budu aplikovat třeba různé kožní problémy, takto vzniklou mastičku, ve které je rozdrcená jakási rostlinná surovina, tak to není úplně optimální, není to příjemné a i potom ten samotný pacient nebo zákazník tak samozřejmě nechce takovouhle věc vůbec používat. No a v neposlední řadě i nejenom naše lékárna, ale obecně takovéto formy přípravy dost primitivní, tak nejsou vůbec žádoucí. Čili je zde potřeba dopilovat a doladit vůbec extrakce, vůbec získávání obsahových látek tady z tohoto sušeného květu. Máme rozpracovaných několik variant, jak se k samotnému extraktu dostat. Velmi, velmi rozšířená světově také superkritická extrakce za použití oxidu uhličitého. V paralelně tyhle věci nebo tahle metoda tak se používá třeba při extrakci obsahových látek z různých vonných bylin, rostlin využívaných v parfumérii, v potravinářství. Takže obdoba získávání extraktu je samozřejmě i o konopy, nicméně s cílem získávat léčivo a účinné látky pro případnou další léčbu. Upíráme se teď dost na to, co nám přinese další rok, respektive ta legislativní změna, protože, jak jsem řekl, tak sušený květ je pouze jedna jediná forma jakéhosi nebo uznaného léčiva, nicméně těch variant, jak vytvářet kapsle, jak vytvářet čípky a další, tak je k tomu potřeba ten samotný extrakt. A ten by právě díky té změně tak by bylo možné nejenom ho připravovat, ale i vyrábět a následně dodávat do lékáren. Takže je tady jakási velké očekávání, co nám ten nový rok a tahle změna přinese. No a nicméně já se vrátím k té výzkumné části, k tomu, co provádíme a na co se chystáme v laboratořích. Můžeme to zhrnout tady tu etapu jakousi lékárenskou laboratoř, protože jsou to všechno procesy, které jsou směřovány k extrakci látek, k maceraci, využití různých rozpouštědel, protože zmíněné kanabinoidy tak jsou rozpustné v tucích, nerozpouští se nám ve vodě, respektive v organických rozpouštědlech. No a jsou zde i zajímavé příležitosti k tomu, tu rozpustnost otočit díky velikosti molekulám a dostat se na úroveň, která je popisovaná jako nano. No a i v této oblasti tak máme rozpracovaný velmi zajímavý projekt, nebudu předbíhat, ale doufám si říct, že v příštím roce se objeví výsledky ohledně právě použití nanoforem kanabinoidů ve srovnání s těmi běžnými. A k tomu, než se vůbec můžeme začít bavit o použití na pacientovi, tak je tady velká škála in vitro, což znamená pokusů v laboratoři, především s běžnými kulturami. Na konkrétním příkladu účinné látky mám nějakou hypotézu, že nám třeba působí antimikrobiálně, je potřeba tuhle hypotézu potvrdit.
využít buněčné kultury, ať už neinfikované, nebo za použití různých patogenů, kde vytváříme, simulujeme zánět. No a na takovýchto v kulturách, právě v podmínkách laboratoře, tak můžeme potvrdit či vyvrátit například, jak jsem řekl, antimikrobiální vlastnosti dané látky. No a když nám tohle funguje, tak se musíme dostat na další úroveň. Mnozí lidé to neradi slyší, ale jsou to zvířecí modely. Je to využití laboratorních zvířat, v našem případě liší či potkanů, kde se zase na zvířatech simuluje nějaký problém, třeba případně i ten zánět. No a daná látka se testuje, jestli funguje nebo nefunguje. Takže jsem mluvil o laboratorní přípravě zpracování látky, mluvil jsem o buněčných kulturách a teď aktuálně jsme u zvířecích modelů. Když každé etapě věnujeme rok až dva, tak počítej se sami, tak jsme někde na 5-6 letech ověřování jedné látky. Pokud budeme úspěšní a tyhle úrovně, nemluvím vůbec ještě o klinických fázích, ale mluvím o vůbec úrovni buněčné a zvířecích modelech, pokud nám fungují a ty výsledky jsou zajímavé a potvrzující tu hypotézu, kterou jsme si stanovili, tak se musíme přesunout na úroveň lidského organismu a oblasti klinických studií. K tomuto záměru tak slouží jedna z částí ICRC, a to je právě klinicko-farmakologická jednotka, kde se nacházíme. Je unikátní v tom, že umožňuje v realizaci klinických studií už první fáze. Ty fáze jsou obecně 4 a ta první z nich je ověření vůbec bezpečnosti látky, ověření v případě i léčiva. Velmi to zjednoduším, neřešíme tady, jestli látka něco léčí, ale jestli nám toho pacienta neohrozí na jeho zdraví a naopak mu ještě nepřitíží. Takže k tomuhle je pracoviště uspůsobeno. Máme tady 5 plně vybavených lůžek. Je to vlastně jípka, nejvyšší standard i vzdělání personálu, který v těch klinických studiích je zapojen. A opravdu se musí počítat s tím nejhorším, kdyby se náhodou, ať už s dobrovolníkem, nebo s pacientem při podání toho zkušebního léčiva něco stalo, a to něco, myslím, i třeba zástava dechu, srdce a podobně, aby ten tým mohl na to aktivně reagovat. Já pevně věřím, že se ničeho takového nedočkám a nikdy tuhle situaci nezažiju, ale musíme na to být připraveni a musíme na to myslet, protože už se opravdu dostáváme na úroveň experimentování na lidském zdraví. No a buďme optimisté, z látku jsme prošli první fázi, no a ještě nás čekají další 3 až 4 ty fáze. Představte si to na tom, že ta první fáze byla realizována v jednotkách těch objektů, v jednotkách zdravých dobrovolníků či pacientů, no a k tomu, aby ten účinek byl ověřený i toho samotného léčebného působení, tak musíme projít druhou fázi, následně třetí fázi a hodnotit vůbec to léčivo, ať už s placebem, s neúčinnou látkou, anebo s případně pokud jsou již uznaná léčiva obdobného charakteru, tak i s účinky takovýchto látek. Ten proces je velmi zdlouhavý, komplikovaný, samozřejmě pod plným dohledem Státního ústavu pro kontrolu léčiv, a je to nezbytné k tomu, protože nikdy nesmíme zapomínat na to, že tady řešíme zdraví lidí a v případě sebemenšího pochybení, ať už v kratším či dlouhodobějším charakteru, tak si musíme uvědomit to, že ten lék potom má jít do širokého působení pacientů, zemí, ať už v Evropě či po celém světě, a ten dopad v případě, že jsou klinické studie realizovány špatně nebo s nějakým špatným výsledkem, tak může být fatální. Já mluvím o až 4 fázích klinického hodnocení. V časovém horizontu jsou to další roky, než to léčivo s tím samotným působením proběhne. Bavíme se ovšem o tom, že to léčivo je úplně de novo. Je úplně od začátku, nic o něm ještě nebylo známo, nebylo nějak připravováno.
prošli jsme dobou covidovou, byly zde schvalovány nové vakcíny. Může se zdát, že k tomu, co jsem řekl, a vytvoření nové vakcíny, když ta doba covidová trvala rok a najednou tady vakcína byla, tak co se vlastně všechno přeskočilo. To vysvětlení je celkem prozaické a jednoduché. Jednak došlo k velkému zkrácení vyjadřovací lhůt různých kontrolních orgánů, ať už je to v Národní legislativě, Státní ústav pro kontrolu léčiv, který samozřejmě se studiemi vakcín nebyl úplně v tomto případě, nebo nebyl ten rozhodující. A druhá věc je typy vakcín nebo mechanismy vakcín, které jsou vytvořeny, nebo na kterých jsou těchto mechanismech vytvořeny očkovací látky nebo vakcíny proti covidu, tak je známý. Takže tady to jsou dva takové faktory, které nám ten proces zjednodušily a i sám sobě jsem si kladl otázku, jak je to možné, že najednou během roku máme tady vakcínu schválenou, hotovou. No a ta odpověď je taková, kterou jsem teď zmínil. No, takže sečteno, potrženo, v ICR si má jednu obrovskou výhodu, že vlastně všechny místa, kroky od samého pěstování, konopí, izolace obsahových látek, zpracování, extrakce, chemickou analýzu, buněčné modely, živočišné modely, živočišné pokusy na laboratorních zvířatech a mnohé další a samozřejmě v neposlední řadě klinické studie možné realizovat na klinicko-farmakologické jednotce. Je všechno pod jednou střechou, pod hlavičkou ICRC v nemocnici u Svaté Anny. Takže velmi ve zkratce, ve stručnosti, a to jsem mnohé nezmínil, tak tohle všechno máme u nás v instituci a snažíme se to samozřejmě v nejlepším vědomím a svědomím použít pro nejenom vytváření nových léčiv, ale obecně pro zlepšení podmínek naší společnosti.